Velkých bytů je v Řetenicích v nabídce zhruba 10 do roka, což mi určitě potvrdíte, pokud právě takový byt hledáte. A já mám pro vás dneska dobrou zprávu. Jednu 4+1 na prodej jsme tady na ulici Jaselská pro vás našli, tak se na ní pojďte se mnou podívat. Nedivím se vám, že hledáte bydlení právě tady. Všechno, co potřebujete pro spokojený rodinný život v Řetenicích, najdete. Základku, mateřskou školu, zastávku MHD i obchody v pěší dostupnosti. Až na ty velké byty, kterých je tu na prodej skutečně málo. Tento, jak už jsem zmínila, má dispozici 4+1, takže vy i vaše děti budete mít dostatek soukromí. Byt najdete ve druhém patře, takže i když jste mladá rodina, která využívá kočárek, nebude pro vás omezením, že dům je bez výtahu. Navíc hned v domě u vchodu je ke každému bytu plechový box právě pro výbavu, kterou v bytě mít nechcete. A na schodišti je pak ke každému bytu soukromá komora. Byt je po celkové rekonstrukci, takže nastěhovat se můžete prakticky i hned. Stačí mi jen zavolat. Líbí? Tak jestli se vám byt líbí, tak mi určitě zavolejte a pojedeme se na něj společně podívat. A pokud se vám líbí, jakým způsobem prezentuji své nemovitosti, zavolejte mi taky. Ráda se s váma potkám. Mějte se krásně. Naschledanou.